táborská juniorka vyválčila v neděli 6. vítězství na nastupové části ligy a po zásluze kraluje tabulce a zápas proti libereckému Bčku byl mimořádný pro útočníka Maximiliana Kumu, který přispěl k výhře 10-3 sedmi vstřelenými góly. Tak Maxi, kdy jsi zažil takový zápas? Jo, tak naposledy někdy v 6. třídě třeba. A byla ta cesta k těm gólům těžká? Já jsem tam dostal skvělý nahrávky, takže to bylo v podstatě jenom zakončit dobře. Dobře to umístit, no. Co vás teďka čeká v kabině? Tak asi... Nebo speciálně tebe? Speciálně mě, no. Já šáhnu do peněženky, no. Zatím se mimořádně daří, ta nastavba probíhá úplně fantasticky. Co bude důležité, abyste si zachovali tuhle euforii a přenesli to ještě do té odletní části? Tak určitě bojovnost, aby jsme si zachovali a já myslím, že když budeme takhle hrát dál, tak to bude bez problémů. Každopádně děkujeme moc, držíme palce, ať se vám daří. Já taky.